A dneska je takový den, že si pravděpodobně koupím letenku. Ahoj lidi, tady Lupin, vítám vás u tohohle videa na mé cestě za dobrodružstvím, kdy jsem se rozhodl, že skončím v práci, prodám všechny věci, které mám a odstěhuju se na nějaký čas pryč, abych zažil to největší životní dobrodružství v mém životě, předtím než založím rodinu, předtím než postavím barák, předtím než budu starý a nemohoucí, tak abych si splnil něco, o čem jsem dlouho snil a něco, co jsem vždycky považoval za ten nejvíc bláznivý nápad a který jsem vždycky odkládal a čekal jsem, až bude líp, ale líp asi nikdy nebude. Takže v tomhle videu se dneska podíváme na letenky, podíváme se na víza a taky na můj cestovní pas. Tady používám ChatGPT, takže tady se dívám na to, co vlastně potřebuju o tom vízu. Zpracování víza obvykle trvá 3 až 5 pracovních dnů. OK, takže přesně tady to stojí. Potřebuju pas, potřebuju pasové fotografie a to nemám. Takže plán je jasný, potřebuju si zařídit pas. Tak jo, jdu na úřad, jdu si vyřešit cestovní pas. Koukal jsem, že trvá 30 dnů si udělat pas, ale je tady rychlejší cesta, když si připlatíte, bude to jenom do 5 dnů. Takže letenku dneska kupovat bohužel nemůžu, ale půjdu si vyřídit cestovní pas, doprodám věci, co mám. Mezitím, než se mi udělá pas, nebo až se mi udělá pas, tak si udělám víza, koupím si letenku, pak mi zbývá už jenom ubytování a další drobnosti. A je to. Tak jo, zažádal jsem si o cestovní pas, takže by mi ho měli udělat. Co mě trošku dostalo, je, že jsem našel s takým sebevědomím, že si můžu připlatit a mít ho rychlejš hotovej. Standardní poplatek 600, za zrychlený pas 3000. Jo. A prej to bude do 14 dnů, takže musím 2 týdny čekat teď, no, takže jde vidět, že ne vždycky jde všechno úplně podle plánu, ale musíte se nějak adaptovat. A protože jsme na téhle cestě spolu a já s váma chci sdílet celou tu cestu, včetně toho, co se mi honí hlavou a tak, asi nenatočím úplně všechno, protože já fakt jsem neskušený a vůbec nevím, jak mám jako natáčet, co mám říkat a tak, co jsou důležitý momenty natočit nebo tak. Ale napadla mě jedna věc. Napadla mě ta věc, že než pojedu, tak bych mohl mít určitý takový příjem, že bych ještě rozdělil nějaký angličtiny. A zároveň mě napadlo, že bych mohl pomoct lidem trošku s meditací, ukázat jim, jak meditovat a eventuálně meditovat s nima. Takže jako mě napadlo, že jsem dal inzerát, že prodám ty věci, tak mě napadlo, že bych mohl udělat nějaký podobný příspěvek a říct lidem o tom, že můžou se mnou meditovat. Udělali bychom nějakou online hodinu nebo něco takového, kdybych vysvětlil, jak funguje meditace a potom bychom s těma lidma mohli meditovat a mohl bych mít nějaký jako decentní příjem. A zároveň bych mohl pomoct ještě nějakým lidem doučat ajnu. Takže to jsou taky moje nápady, co bych mohl ještě dělat. A teď je taková věc, že vy máte ten nápad a musíte se ho chopit a musíte ho uskutečnit. Takže mně se třeba líbí, když vám něco řeknu tady na videu, co si myslím, že bych mohl udělat. A pak to natočím, že to fakt dělám. A vy se můžete sami přesvědčit, nebo sami vidět, jak se ty věci vlastně realizují. Jo? A i pro mě to je hustý, když vidím, jak nápad, který uchytíte, tak ho pak jako přemístíte takhle sem a uděláte ho jako reálným. A o tom je vlastně tenhle kanál, o tom je celá tahle journey, protože mám pochyby, mám strach, nevím všechno na 100%, vůbec nevím, co se bude dít, ale kdybych prostě měl čekat na to, až budu všechno vědět a až si budu 100% jistý, že to prostě zvládnu, tak je to nuda, to za prvý, a hlavně za druhý se toho nemusím ani nikdy dožít, takže já jsem se takhle rozhodl a jakmile jsem se jako o to fakt rozhodl, tak se ty věci začaly dít a od té doby prostě se ty věci dějou. Mně by se třeba líbilo, kdyby jsme i se společně mohli bavit tady na YouTube ve videích, že bych se vás třeba na něco zeptal, ale byl bych rád, kdybyste mi třeba napsali dolů do komentářů, co si o tom myslíte, nebo jaký je váš názor. A tak se vás zeptám,
jestli by vás zajímalo se dozvědět něco o meditaci a jak jako meditovat a co meditace vlastně dělá a všem vám může pomoct. Protože já jsem nikdy takový nebyl, jo? Já jsem měl hodně prostě fitness venku a pak když jsem začal meditovat, tak já jsem jako nikdy nečekal s tím, že budu dělat takovéhle věci, ale když jsem začal meditovat a když jsem se dozvěděl, co to všechno jako dělá a začal jsem to na sobě sám pozorovat, tak vlastně jenom kvůli tomu, že medituju, tak podnikám teďka tohle dobrodružství. Protože v meditaci, když se člověk uklidní a začne si tvořit svoje představy a začne jim víc věřit, tak ty představy se začnou tvořit. Ale ty představy, aby se tvořily, tak se musíte dostat do nějaký relaxace. To nejde jako za pochodu během dne, když na vás lidi mluví, nebo když kolem projíždějí auta, nebo když jste v práci, že budete vizualizovat a tvořit si vize. To jde právě dobře během té meditace. A právě, že já dělám tady ty meditace a dělám je už dlouho, tak jsem najednou začal dělat tady ty prostě věci podnikat. Já jsem na začátku roku nečekal, že pojedu do Thajska, že budu natáčet takhle videa, že tohle budu dělat. Ale tím, jak medituju a snažím se nacházet ten svůj vnitřní hlas v těch meditacích, tak najednou já ho slyším mnohem víc než předtím a ten hlas mi říká, ať udělám tohle, ať udělám tamto. A já mám tu odvahu na toto udělat a proto teďka tady natáčím tohle video a meditace mi fakt jako pomohla v tom, abych tohle uskutečňoval. Takže jestli vás zajímá o meditaci něco víc a chtěli byste se něco dozvědět o meditaci, tak mi napište dole do komentářů, co vás zajímá, jestli meditujete a prostě podělte se o svoje zkušenosti. Já si to moc rád přečtu a rád si poslechnu vaše názory. Jak říkám, já mám plno nápadů, co bych mohl dělat, jenom je toho tolik, že se to fakt nedá zrealizovat všechno najednou. Ale mám jako hodně nápadů, hodně inspirace a hodně plánů, co bych mohl všechno dělat. A postupně vám to všechno odhalím, postupně to všechno stvoříme, postupně se k tomu dostaneme, ale teď musíme jít opravdu krok za krokem. Já vám děkuju, že jste na této journey spolu se mnou, že to sdílíte spolu se mnou. Dělá mi radost, že si to nenechávám jenom pro sebe, dělá mi radost, že mě podporujete, že vás to inspiruje a že mi přejete hodně štěstí, toho si fakt vážím a já vás o všem budu informovat o tom, co dělám, jak to probíhá a tak dále. Nezapomeňte dát like, nezapomeňte dát odběr na tenhle kanál, ať mi pomůžete růst a ať můžu pokračovat v tom, co dělám a ať zažijeme to největší dobrodružství, co se tady dá na YouTube zažít. Já vám děkuju ještě jednou a vidíme se u dalšího videa.